Takže jako další test jsme si připravili obyčejný hořáček, kterým zapalujeme dřevěnou krbu. Použili jsme obyčejnou izolaci, respektive běžnou izolaci na českém trhu v hloubce asi 10 cm. A nyní se pokusíme během krátké chvíle s tím něco udělat. Takže měřte si čas, můžeme začít. Takže vidíte, plamen je skrz. Nevím, jak dlouho to trvalo, možná minutu. A přestože minerální rohož je nehořlavá, vlákno se staví a umožní plamenu proniknout skrz izolaci, a čím se šíří plamen dál do dalších částí staveb.